No, já o tom samozřejmě přemýšlím a diskutuji v kuloáru s kolegy, poněvadž celá čirou náhodou jsem se stal místopředsedou braně bezpečnostního podvýboru zahraničního výboru. To je velký zvíře. Já jsem k tomu přišel ovšem jako dost nevinně, poněvadž z politických jednání to připadlo České republice a kolegové řekli, budeš to ty, tak tam teďka jsem. A myslím si, že ta absence společných evropských sil je vidět, a je vidět už dávno, je vidět už od doby válek na Balkánském poloostrově, v Bosně a Hercegovině, v Kosovu. Přeci nemůže věčně Amerika vytahovat za Evropu kaštany z ohně a Evropa musí být schopná se bránit. Takže já jsem zastáncem vybudování silných vojenských společných sil Evropské unie.